Dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás u dalšího pokecu na Kladence. Blíží se vánoční svátky, tak jsem se rozhodl, že dnešní díl pokecu na Kladence pojmeme trochu netradičně. Když říkám netradičně, tak je to dobře netradičně, nebudou tady jeden nebo dva hosti, jsou tady jenom tři hosti, a nebude to klasický rozhovor, ale bude to forma debata o Vánocích. Strašně rád bych přivítal házenkáře dorostu Lovosic a studenta sportovního managementu Davida Trefního. Vítám tě, ahoj. Vedle něj studentku veřejné správy Aničku Pepšíkovou, ahoj. Z druhé strany vedle mě taky studentku veřejné správy Natálku Vozákovou. Davide, jsi tady za sportovce. No. Teď se tě ptám, měli by sportovci o Vánocích si dopřát trošku víc jít než obvykle? Takhle, já si myslím, že to je otázka na každýho. Já si myslím, že každý sportovec to má jinak. Ale u mě osobně je to tak, že nějakou vtravu se snažím dodržovat a o Vánocích je to obzvlášť těžký, ale nějak v rámci možností se snažím tak, aby to bylo nějak přiměřeně. Co by jsi řekl like, jako seš ty Aničku? No, já si myslím, že když to dodržuje, tak proč ne? Ty Vánoce. A se tam ty poslední, no, to se to myslíš ty na to? Já to vidím stejně jako Anička. Tak. Vánoční zvyky. Dodržuje tady z vás někdo? Jo. To se vám představit pod slovem vánoční zvyk. Co myslíš pro tím? Já nevím, třeba, že čekat na Ježíška v pokojíčku, než přijde. Jo, čekám. Čekám. A třeba řízet nebo kafe? To byla třeba žena. Řízek. A nebo klobása, ale to je poslední. Poslední rok je tak klobása. Takže by se dalo říct, že pomalu kapr už je ten oblíbený převádat řízek. Taky se tam myslím. Jak podle vás Ježíšek? Co to je? Já si to prostě představuji, jak prostě obrázku mám chlapečka, vypadající jako andílek. Podle mě je to zkomolení na Santa Clause a je podle mě úplnější, to bude menší. Tak nechám Aničko, kdo to měla. Já si myslím, že je to prostě obyčejný chlap, jako, že je nějak speciální. Já jsem narozený na Ježíška a tady ani jsem ho neviděl, tak jako, abych to byl. Pečete vánoční cukroví? Jo, já se přiznám, že já u toho malinko očíkám. U mě to není úplně oblíbená činnost. Takže já nejsem úplně pokud. Člověk, který by rád pekl cukroví, a co se o tom myslí David? No, tak u nás vždycky je pekl cukroví holky, což je teďka mámka a moje ségra, já se do toho raději nezapoju. A ty jenom kuchyček. Já pečuji občas i s mámkou, ale říká se, že když budete držet na štědrý večer, na štědrý den půst, tak uvidíte zlaté prasátko. Vědělo z vás někdo? Ne, já to nikdy nevím, ale vždycky chci rychle. To je smysl zavít na sátku. Je to těžký, ono chodí celé do toho cukroví a do toho všeho. Prostě chce tam všechno volit, než do to jídlo. Přesně tak. Proč máte rádi Vánoce? Já mám rád, že to atmosféru a vůbec rodinu. Já souhlasím s Natkou, pro mě jsou Vánoce, když se sejde celá rodina, si dnes už štědrovečerního stolu, dá si večeře a pak se zase dá pít ze stromečku. Ty to by mě úplně stejně, hlavně to, že jsme všichni spolu, to nejistří. Okay. Je něco, co vám na Vánocích vadí? No asi to, že musím schánět všude dárky a nikdy nevím, co komu. To je pravda, já se přiznám, že já tak ještě nemám úplně hotový. Ale je to těžký, hlavně nechce to pan druhýho zklamat, že je to No, tak nejenom, že je zima, ale jak tady řekla Anička, schánění vánoční dárku, ale už úplně nemáš moc zaplněnou peněženku, tak to je docela těžké. Já teda ještě mám hrozně rád to scházení jako rodiny, ale přiznám se, když už toho jako moc, když prostě jdu po šestý někam, kde jsem už byl, tak už mi to jako leze na nervy a říkám, že se to vám nechce podpět. Co má dočít do večer? Raději umělý nebo zavděl rozhodně živý? Zavděl taky, no. To je
i hezky voní. Přesně tak. A zase to je řeči už všichni se. To nevím. Tak jednou za rok. Těšíš se na prázdniny? Jo, konečně si odpočinu. No. Co děláte opravdu jinak, ten nejlepší činnost, nebo činnost, kterou máte nejlepší rádi? No, každý prázdniny je to něco jiného. Ale většinou vždycky na Silvestra, že jako jedeme někam pryč. Nebo dlouhý spánek. No, to taky. Nejkrásnější zážitek o Vánocích, co jste tady zažili? Tak za mě nejkrásnější zážitek, jak jsem říkal už, že když se sejde celá rodina a tráví ty svátky spolu, to mě to nejvíc. No to vlastně jako Nemáte? Nemáte nic konkrétního? Jste chtěl dostat nějaký vánoční dárek, který jste řekli, wow, to jsem si přál. Tak jako z každého má nějaká radost, potěším. Blíží se Silvestr. Ano, bude nový rok, tak jak slavíte Silvestr? Nový rok. Tak u mě to bude, předpokládám, s kamarádama. A jako normální Silvestr bude asi taky na chytle pohnout a dále nevím, co bude. Tvoje kamarády Vojtu s Matějem, zdravíme republika. Já vím. Jak to slaví na to? Doma s rodičem a nic speciálního. Anička. No, jako potřeba vidět, jak jsem vždycky někdo byla s kamarádem, tak doufám, že to bude, taky tak bude. Máte nějaký předsetí? Vlastně, co byste si dali do toho roku 2022? Já jako jsem si přes nikdy nedával, tak to nehodlám ani tenhle rok a co bude, to bude. Taky. No. Okay. Já se ho zkouším dávat, ale nedodržím to. Má to vůbec cenu? Když to dáte, asi to nikdy nedodrží? Nemá, no. Je to takový zvláštní, ale furt se to lidi dávají. Co byste popřáli lidem do toho roku 2022? Jsou všichni zdraví. No, to je jako ještě v téhle době, je to obzvlášť těžký a chtěl bych, aby už ta korona byla, protože bych to nemohl být normální život. A štěstí. Jo, zapomněli jsme na štěstí. Vlastně všichni studujeme, my čtyři vlastně všichni studujeme první rok na Vyšetu a Vytovědicích, tak zatím omlčíme tvoje školu. Které předtím máš nejlepší? Asi veřejnou zprávu, matematiku mě celkem tak. Který učitel máš nejlepší? To je těžké, jak mám ráda víc. Když bych šla počít, mě máš na cílu se uhradný. Teda nejlepší nejvíc. No tak já jsem rád hlavně za to třídu, kterou tady je. Bál jsem se toho, když jsem nastupoval, ale nemůžu na tím stěžovat. Myslím, že jsem dobrý kolektiv. Jo a no, předmět, který baví, který mám rád, tak to mě je to asi management sportu, tělocvik a jak říkala tady Natka tu matiku. No. Takže máš dělat pro učitele zákonu, když máš dělat pro učitele zákonu. Jo, určitě na těch učitelů taky víc samozřejmě. A ty ani? No, jako mě se to líbí, veď, ale to vstávání, protože na to nemůžu zvyknout. Ty dojíždíš, jo? Jo, dojíždím. Vlastně mi dojíždíš, to zkušit, pokud se nepletu. Jo. Je to tak, já dojíždím, protože já jsem učitě. A nejradši mám asi ekonomii a vařeji. To mě taky moc nenávědně. To tak bývá. Co bys si zkázal našim spolužákům, který tamhle zákon si sedí? Tak to všichni dotáhnou s námi do čtvrtníku. Ať udělá se nejvyšší maturitu a pracují tam, kde budou chtít a co budou chtít dělat. Tak jsou šťastný hlavně. No. Přesně tak. Ještě Radka něco zkáže. Myslím, že bych řekl všechno. Už jim nebudeme zkazovat nic navíc. Já bych jim teda ještě řekl, že jsou to super lidi a doufám, že to spolu dotáhneme do ty maturity. Tak jo, já vám děkuji, že jste přijali moje pozvání. Dnešní hosty byl David Rifný, Anička Lepšíková, Natálka Rozáková. A děkujeme.